Při zajišťování formálních podkladů pro kupujícího vlastník zjistil, že část pozemku využívá soused a postavil si tam kamenný plot. Kdyby si toto ověřil dopředu a byl na to připraven, nemusel ztratit kupce, kterého v tu chvíli měl. Jednání s vlastníkem se mu totiž začalo zdát méně seriózní, řešení v nedohlednu a ztráta důvěry vedla k odstoupení od rezervační smlouvy. Příprava před prodejem. Když prodáváte auto, tak ho nejprve vysajete, umyjete a naleštíte. První dojem musí být přece perfektní. U prodeje nemovitosti to ale platí dvojnásob. A protože prodej je o stovkách malých kručků, kde u každého potřebujete sbírat plusové body, nepodceňujte jeho přípravu. Pozemek. Zkontrolujte hranice pozemku a vykolíkujte jeho rohy. Zbavte se přerostlé trávy a náletových křovin. Opravte plot či vrzající branku. Ostříhejte stromky, živý plot a vystříhejte uschlé květiny. Zajistěte aktuální územní plán a regulativa obce. Ověřte kapacitu sítí a možnosti napojení. Získejte údaje z povodňové mapy. Připravený pozemek vždy působí lepším dojmem, ať už to jsou polnosti, zahrada nebo stavební parcela. Zájemci se tam mohou projít, v pohodě zaměřit vzdálenosti, podívat se na okolí a pokochat třeba výhledem. Z praxe. Při zajišťování formálních podkladů pro kupujícího vlastník zjistil, že část pozemku využívá soused a postavil si tam kamenný plot. Nechtěně mu zabral stovky metrů čtvereční, které mu nepatřily. Kdyby si toto ověřil dopředu a byl na to připraven, nemusel ztratit kupce, kterého v tu chvíli měl. Jednání s vlastníkem se mu totiž začalo zdát méně seriózní, řešení v nedohlednu a ztráta důvěry vedla k odstoupení od rezervační smlouvy. Předcházejte těmto nepříjemnostem, než vůbec vzniknou. Překontrolujte si všechna fakta na pozemku i na katastru. Dům. Zvelepte prostor před samotným domem. Upravte předzahrádku a vstup do domu. Uklijte v garáži a zahradním domku. Posekejte zahradu, vysaďte nové květiny. Odvezte staré krámy ze sklepa, z půdy a přestěhujte přebytečný nábytek. Přesuňte nepoužívané věci do krabic. Zpřístupněte všechny místnosti, sklepy a přístavky. Pokud se bavíme o starším domě, doporučoval bych ho kompletně vyklidit. Kontejner a brigádnici vám s tím určitě rádi pomohou. Při vyklizení navíc můžete najít hotové poklady. Místnosti vymalujte na bílo, tím celý objekt prosvětlíte a zakryjete drobné prasklinky a mastné fleky. Jedná-li se o obydlený dům, zvažte výmalbu a vyklijte část svých nepotřebných věcí. Můžete to pojmout třeba jako přípravu na stěhování. Čím více volného prostoru, tím lépe. Z praxe. Můj známý se na mě obrátil s tím, že mám volnou ruku v rámci prodeje jeho rodinného domu, kde žil se svou rodinou. Přesvědčil jsem ho, že dům prodáme formou open house, ale že by bylo dobré dům trošku odlehčit od všech věcí a přebytečného nábytku. Vzal si to k srdci. Za 14 dní mi oznámil, že přestěhoval 30 velkých krabic do garáže a rodina se na 14 dní odstěhuje k tchýni. Vymaloval se, obstarali jsme vhodné doplňky a začal se prodávat. Dům byl k nepoznání a týden po prohlídce byl zarezerván za plnou cenu. Příprava se vyplatila. Podařilo se nám podstatně zlepšit dojem oproti konkurenčním nabídkám a dosáhnout tak vyšší prodejní ceny. Byt. Obstarejte si přístup do všech společných prostor v domě. Sežeňte zápis z poslední členské schůze. Zjistěte výši naspořených peněz ve fondu oprav a jak s nimi bude naloženo. Od předsedy zjistěte, kdy se co přesně opravovalo a co je další na seznamu. Domluvte se s hlučnějšími sousedy a co v prohlídkový den trochu potichu. Z praxe. Pokud máte všechny věci připravené, nemusíte s tím ztratit následný čas a kupující to budou brát jako dobrý signál. Můžete tak výrazně urychlit jejich rozhodování. Když věci zjišťujete až posléze, prvotní euforie se může u zájemců postupně vytratit. Nakonec mohou koupit jiný byt, popřípadě si celou koupi rozmyslet. Homestaging. Homestaging je příprava nemovitosti k nafocení a prohlídce. Po provedení stagingu se vaše nemovitost stane atraktivnější pro více zákazníků. Cílem je zlepšit dojem při samotné prezentaci a tím zvýšit prodejní cenu i zkrátit dobu prodeje. Odosobnění.
Člověk by se neměl cítit jako u někoho na návštěvě. Odstraňte osobní fotografie, náboženské symboly, kartáčky na zuby a další věci osobní potřeby. Vytvořte dojem hotelového pokoje, který je univerzální a přitom velice útulný. Domácí zvířata. Každý není milovníkem zvířat a nemusí mít s životem a s nimi pozitivní zkušenosti. Uklidte psí pelechy, misky na žrádlo, klece z morčaty nebo kočičí záchod. Při focení budou stejně překážet a při prohlídkách jak bysmet. Psa vemte na procházku nebo dejte kočku sousedce na hlídání. Otevřený prostor. Jak na fotografiích, tak při prohlídkách je dobré mít co nejvíce volného místa, na plochách i v prostoru. Přebytečný nábytek schovejte do komory, květinovou džungli dejte na zahradu, uklidte všechno z kuchyňské linky a chodeb. Prázdné nemovitosti. Místnosti bez nábytku vypadají menší a prostory stísněnější. Mnoho lidí si nedokáže představit, kolik místa tam ve skutečnosti je a může se jim to jevit jako malé. Doporučuji si nábytek vypůjčit například od homestagera. Vkusným nábytkem a doplňky rozzáříte prázdný dům a zájemci budou s chutí chodit na prohlídky. Drobné úpravy a opravy. Opravte určitě kapající kohoutky, natřete otřískané zárubně a vyměňte prasklé žárovky. Nákladné rekonstrukce se určitě nevyplatí, teda pokud nejste majiteli stavební firmy. Ale drobnými úpravami můžete zlepšit celkový dojem. Vymalujte, dotáhněte kliky, kupte nové lišty a vydrhněte sprchový kout od vodního kamene.